Dobrý den, zdravím vás z Děčína. Stojím tady s Jaroslavem Foldinou, lídrem kandidátky ČSSD do poslanecké sněmovny za Ústecký kraj. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás chtěla zeptat, jak jste se dostal do politiky? Já jsem se z politiku asi musel narodit, to jinak to není. Ne, tak jako my jsme prožívali nějak ty politické události. Moje maminka přišla do Československa tehdy z lágru z druhé světové války, otec to samý. Rok 68, pak rok 71, když byly ty čistky v prácích, v zaměstnáních, tak to všechno jsme si prožili, od se vyhodili z práce, takže tou politikou jsem jakoby žil už jako kluk. A jaká je vaše původní profese? Tak já jsem sem do Děčína se přistěhoval v roce 75, nebo přišel do školy, tehdy byla jediná v republice, nebo je to jediná v republice, se učit jako lodní mechanik, to znamená naší fáka jezdit na lodi. Tak já jsem sem přišel jezdit na lodi, původní profese můj, jsem prošel všemi palubními funkcemi na palubách lodí Československý plavby Labsko-Oderský, takže skončil jsem, byl jsem přístavním kormidelníkem v Hamburku, v Děčíně, pak jsem jezdil jako kapitán servisní lodi, takže prošel jsem si všechny lodi na trati. No. A vy jste tedy přišel sem do toho regionu a jaké jsou tady nynější problémy? Ten region má mnoho problémů, to je na knihu. Samozřejmě region je postižený strukturálně, ten systém, který tady 50 let z toho regionu těžil a žil, prostě to byl průmysl, hutnictví, energetika, takže to se proměnilo významně, kumulovala se tady pracovní síla z celé republiky, takže jsem vlastně po druhé světové válce přišlo spoustu nových lidí, když se udělal odsun těch Němců, takže to je i jakoby sociodemograficky je tady velký problém, čili problém okresu Děčín je ještě větší, protože je appendixem v appendixu, protože kolem nás je Německo, chudé Německo, to Sasko je také prostě chudé, zavřely se fabriky textilní, sklářské, takže tady je 15% nezaměstnanost v 50-tisícovém městě, je 2300, 2400 lidí, kteří mají jediný příjem dávky. Takže tady je velký problém, který my teď musíme řešit. A jak by ČSSD řešila? Tak já si myslím, že to naše řešení není zase tak složitý, jak se nad tím jde, jak se to tak zdá. Do roku 2006 jsme investovali od toho, aby lidé měli práci, zejména ty s nízkou kvalifikací či žádnou, že jsme dávali až 6 miliard na veřejně prospěšný práce. Drábkovo ministerstvo dávalo už jenom 2 miliardy. Takže my se vrátíme k tomu, že sebereme síly a z těch pasivních vyplácení sociálních dávek, to znamená, kdyplatíme lidi jenom proto, že jsou doma, vytvoříme veřejně prospěšný pracovní místa prostřednictvím města obcí, takže ty peníze, kde se vždycky dá otázka, kde vezmete, no samozřejmě vezmeme z toho pasivního vyplácení těch dávek, nebudou potřeba, protože dáme lidem práci. Je možno dát lidem práci v podniku Lesy České republiky, tady je Krušné hory, mají spoustu lesů, takže já jsem přesvědčen, že až 1000 pracovních míst nemusí mít Lesy České republiky 10-6 miliardové zisky. Budou mít prostě o miliardu méně, ale my budeme mít o 2 miliardy nižší problém, protože my samozřejmě s tím problémem nezaměstnanosti máme problém s bezpečností, máme problém sociální, máme problémy zdravotní a ty náklady se kumulují, narůstají, takže když dáme ze zisku státního podniku miliardu do toho, abychom zaměstnali na nízkou kvalifikovanou, ale dlouhodobě zaměstnali lidi s nízkou kvalifikací, tak si řešíme významně tenhle problém. To je jedna ze změn, kterou jsme připraveni a to je jiné chápání a vidění světa, než bylo Drábkovo a podobných lidí. Další věc bude dokončení dopravní infrastruktury. D8, když z Prahy jedete, tak prostě najednou začnete poskakovat podél Labe, takže dokončíme D8, tím se staneme i pro investory velmi zajímavým regionem. Věřím tomu, že nastartujeme výstavbu vodního stupně na Labi, tak aby se Labe stalo velice významnou dopravní tepnou, takže na Děčínsku, Ústecku, ale tak samozřejmě dál Lovosice, Neratovice, až prostě do Pardubic prostě se zase stane Labe, podél Labe velmi lukrativním pro investory. Takže já si myslím, že máme metodu, máme cíl, víme, jak to udělat, aby se zlepšil život lidí v tomto kraji. A co byste vzkázal voličům, kteří ještě nejsou rozhodnutí, koho budou volit? Tak já si myslím, že voliči, koho budou volit, no především by neměli rezignovat na svoji možnost jít volit a nenechat volit jenom svého souseda, protože ten se třeba na svět dívá úplně jinak. Jestli chtějí, aby byli preferovaní lidé z těch dolních 10 milionů, tak by měli jít volit sociální demokracii.